Zdravím vás, moji milí. Doufám, že jste v pohodě. Takže vám přeji krásný slunný víkend, jestli se na mě díváte v sobotu nebo v neděli, a samozřejmě krásný slunný týden. A to je týden od 7. do 13. února. Leden máme za sebou, ale více a více tady mám, cítím takovou energii těch vůdců, co se nás pokouší ovládat, a tím svým ovládáním tady vytvářejí takovou energii úzkosti a nejistoty a obav z budoucnosti, který se samozřejmě projevují ve všech našich oblastech života. Jo, v podstatě to má vliv samozřejmě na všechny, na všechny lidi. A vlastně všichni ty vůdci, ta vláda, co se nám furt snaží říkat, co máme dělat, tak to jsou vlastně takový holky a kluci, kteří se necítí, nechtějí vzdát svý moci. Jo, ale bohužel ta jejich moc je založená na hmotě, na vytváření takového materialistického pojetí, postoje k životu. A právě tohle vytváří tu úzkost. Protože když máme v životě tenhle postoj, protože to přebíráme samozřejmě, tenhle postoj, tenhle pohled na svět, tak potom jakýkoliv změny, které chceme v životě udělat, tak jsou pro nás nesmírně těžký, nebo těm lidem, kteří mají tenhle postoj k životu, připadají nesmírně těžký, protože by mohli v podstatě ohrozit, ty změny by mohly ohrozit to, co vlastní, což samozřejmě může být i osoba. Jo. Ale naopak, když žijeme spíš tím v tom spirituálním těle, tak ty všechny změny okolo sebe bereme jako nějakou životní lekci, cestu. Jo. Protože podle mýho názoru vlastně ten život je o učení. Protože když si položíte otázku, co to hrgo tady děláme, myslím tím my jako lidský bytosti, tak odpovědi se na to dá jedině tím, že se podíváme vlastně na tu svou životní cestu, že jo? Kde jsme začali, kde jsme teď a kam vlastně jdeme. Ve výkladech, jo, kvůli té hmotě, nebo jestli chcete hmotnému chápání světa, já tam mám strašně trápení. A přitom vlastně jediné, co chcete, je, aby vás někdo chtěl takový, jaký jste. Aby vás někdo chtěl, jo. Aby vás někdo pochopil a akceptoval, ocenil. Většinou to dělá ten, nebo většina z vás to dělá takovým zvláštním způsobem, že se obklopujete vlastně věcma, který vlastně vůbec nepotřebujete. Ale protože hledáte nějaký rychlej způsob, jak se cítit líp, tak se vlastně namlouvíte s pomocí těch našich vůdců, takzvaných, že bez těch věcí vlastně nemůžete žít. A tady je ten problém, že jo. My lidi jsme strašně, strašně křehký. Ta láska je podle mě určitý propojení, vzájemný propojení dvou lidí, kdy ten jeden pochopí, že ubližuje, když ubližuje tomu partnerovi, tak vlastně ubližuje i sám sobě. Tady musí nastat nějaká dohoda, nějaké prolnutí vašich zájmů, abyste vy fungovali, jak nejlíp můžete fungovat na tomhle světě, v tom rozmezí těch let, který tady máte. I vaše osoba by mohla, měla ten pocit, že žije naplno. No a to tady musí dojít k nějakému propnutí, jo? Tady musí dojít k určitému kompromisu. A když vidím v těch výkladech, že ty zájmy vaší osoby jsou úplně jiný než vaše zájmy, což může být zapříčiněno, že se měníte, že rostete, nebo jestli chcete,
můžeme říct, že stárnete, prostě, že se měníte. Takže jestliže ta vaše osoba začíná jít úplně jinou cestou, její zájem je úplně jiný než váš zájem, tak potom, ať děláte, co děláte, tak ten vztah nemůže fungovat. A v této intimní oblasti ve vašem životě vlastně vytváříte určitou bolest. Nejdřív nejistotu, úzkost a pak bolest. Že? A buď tu bolest potlačujete, jo, nebo nějakým způsobem si říkáte, že to léčíte, ale ze všech závislostí, které jsem kdy viděla v životě, tak za všema je vždycky nějaká bolest. Jo. A ona už jako ta může být i závislost na bolesti. Jo. A samozřejmě pak, když jste v nějaké závislosti na něčem, na někom, tak se chováte velmi nelogicky, nejistě. Jo, můžete fungovat jinak v práci, kde je to všechno fajn, ale v tom intimním vztahu se chováte tak, že to v podstatě ani nikomu z vás nedává smysl, kdo jste v tom vztahu. Jo? Takže vy potom vlastně čekáte ve svým vězení, což může být i palác, za které jim dobrovolně čeká, jako platíte vysokou hypotéku a vlastně tam čekáte na někoho, kdo přijde zvenku a zachrání vás. Jo? Protože takhle to se dá, žít nedá, stejně to dlouho nevydrží. Jo? Tato struktura vlastně jednoho dne stejně spadne. Já si myslím, že jediné, co potřebujete, je kuráž na to vidět ten život takový, jaký je. Jo? A nějakým způsobem akceptovat, že nemůžete vědět, co se stane, ale můžete udělat všechno pro to, abyste si věřili, že budete tu situaci řešit vy, jak nejlíp můžete. Jako řešit. Jo, to je to, co potřebujete, jo, aby vám bylo líp. Tak, jako vždycky, začneme beránkem v tomhle výkladu, v tomhle videu, skončíme panou, je to na příští týden. Podívám se, jak vy se budete cítit, jak se bude cítit vaše osoba, energii ve vašem vztahu. A zase, jestli chcete vědět víc, tak se podívejte i na znamení, kde máte měsíc, protože měsíc je o vašich pocitech. Takže beráni, jak bude váš příští týden? Osoba vaše váš vztah Ráně v minulosti. Tady taková energie, že jste chtěli začít něco novýho, že jste chtěli strašně moc, měli jste tady k tomu energii, tady je hodně vaší energie, tady bylo hodně nadšení, tady bylo hodně snahy, tady bylo hodně možností, ale najednou se to vytratilo. Jo, najednou to vypadá, že to, co jste cítili, že by šlo, nesouhlasilo s tím, jak se ten vnější svět, to znamená ta vaše osoba, to vaše prostředí začalo chovat, něco vás tady začalo už blokovat v té minulosti. Najednou to vám nic jiného nezbývalo, než a nezbývá, než nějakým způsobem zpomalit. Jo.
Vy tady máte pořád tu vůli řešit ty věci. Pořád tady manifestujete, že chcete, aby ten vztah fungoval, aby ty věci byly vyrovnaný ve vašem životě, aby bylo vyrovnaný, to má dát i dál. Ale jsou tady ty obavy, co se stane, jsou tady ty obavy do budoucnosti. Jako kdybyste viděli, protože ta vaše osoba má tady královnu mečů, že ta vaše osoba chce stejnou věc, jako vy chcete. Ale je tady to ale, jo. Je tady to zklamání, co se týká těch pocitů. Jo. Jako kdybyste se najednou prostě manifestujete ty dobrý úmysly, ale spíš ke konci toho týdne se zaměřujete na ty materiální věci, na tu hmotu, na tu praktikalitu, jo, ve vašem životě, než co se týká na ty emoce kvůli té minulosti. Jo, tady je nějaké zklamání, který nechcete, aby se opakovalo ve vašem životě. Jo, tak si vybíráte tu cestu těch 10 pentaklů, což může být, že tady je takový posun do toho klitu, do té praktikality, do té funkčnosti, do těch zaběhlých kolejí a k sobě. A zaměřujete se na sebe. Jo. Abyste mohli mít v tom životě ty dobrý věci. Aby vám ten život prostě přinášel určitý pohodlí. Vyhýbáte, chcete klid, vyhýbáte se nějaký frustraci. Jestli jste v dlouhodobém vztahu, jako kdybyste si vlastně nějakým způsobem hledali to emocionální naplnění se svýma lidma, jo, než tou svou osobou, s tím svým partnerem. Můžete se taky zaměřovat hodně na to, co děláte, na práci, jak trávíte ten den, na dům, na chod toho domu, na stabilitu, tady nějaké rozhodnutí, i se můžete někoho zastat a budete úspěšný, ty lidi vám poděkujou. Ta vaše osoba v minulosti tady se snažila vám vyjádřit svoje city, ale nějak se do toho zapletla. Nevěděla, jako snaha tady byla, ale pak se něco stalo. Pak se zastavila, zablokovala. Začala o tom příliš uvažovat a totálně jí to zmátlo. Takže nikam se v podstatě nedostala. Příští týden ta vaše osoba tady bude chtít, ta vám tady furt říká, jo, už tady začala teďka, jo, už říkat, že má vás nějakým způsobem, chce být s vámi nějakým způsobem, ale nic pro to nedělá, jo. Tady se řítí do té role prostě poustevníka, takže ta vaše osoba tam zpomalila a začíná v podstatě jakoby hledat se. Dostává se potom ale do nějaké izolace, jo. Co v té izolaci dělá? Přemýšlí o tom, jak se dál posunout v tom životě, jo, ale není to vyrovnaný, není to klidný, je v tom nějaký začátek, jako kdyby ta vaše osoba říkala, že potřebuje nějaký odstup, jo, aby se podívala na život z vejšky
a potom udělala nějaký pořádný rozhodnutí. Jo. Je to trochu příliš voní o té osobě, jenom o té osobě. Je to trochu nabubřelý. Jo. Může to být i trochu realistický. Ale trochu příliš realistický, jo. V tom slova smyslu tady nevidím žádný city, žádnou empatii. Žádnou snahu, no, o tom. Jako mluví, ale mluví, co chce udělat směrem k vám, ale nic přitom nedělá, jo. No nicméně na ten vztah tady máte, že je tady možnost začátku, jsou tady dvě esa, jo. Ale já to vidím, že to je na vaší straně. Jako vy, kdybyste měli tu energii, vy jako berani začít něco pro sebe novýho, jo. A říkali si, dobře, tak ať si ta moje osoba má čas na to se podívat na ten svůj život z nějaký výšky a rozmyslet se o tom, co chce. Jo. Protože ta vaše osoba mluví o tom, jak potřebuje čas o tom vyrůst, jo. Tady ta vyšší síla vám říká, berani, abyste byli loajální k té své osobě. Tady je velký spojení, ale tady je to spojení. Ale jak říkám, jo, ta vaše osoba se tady dostává do nějakých svých výšek, kde potřebuje být sama na chvíli. Tak a míchám probíky. Takže bíci. Co vás čeká ten příští týden? Takže bíci, co vás čeká ten příští týden? Vaši osobu. No, na co? A na váš vztah? V minulosti byste tak strašně chtěli něco začít. Novýho. Něco jste tu vytvořili. Něco jste se pokoušeli. Dali jste do toho hodně svý síly, determinovanosti a povedlo se vám něco začít, dostat se na nějakou novou cestu. Něco se změnilo, mohlo to být zaměstnání, mohlo to být to, co jste dělali vedle svého zaměstnání. Mohlo začít něco nového v vašem vztahu nebo vztazích. Což má vliv na ten začátek příštího týdne, protože
Vy se nějakým způsobem posunujete dál s touhle energií toho nového začátku, ale k tomu si přidáváte ještě nové věci a ještě nové věci a tamhle to, tohleto. Jsou tady rychlé změny nálad. Všechno je strašně rychle, všechno je ve vzduchu. Otevírají se vám tady nějaké možnosti. Jako vy tady hrnete před sebou tu energii k tomu, abyste mohli začít něco nového. To je, co opravdu chcete. Abyste se víc a víc mohli postavit sami za sebe. Tady mám královnu pentaklů. Abyste se mohli vyléčit tady z nějakého chaosu, kterým si tady procházíte. Jo. Vy se tady otevíráte nějakým novým možnostem. Můžou to být nové možnosti, jako v minulosti, jo, protože se mi tady vrací ta minulost. Jo. Vy jste něco v minulosti začínali. Pak mi ta energie tady zmizí do takového prostě zmatení, zastavení, pozastavení, chaosu i. A tady mi to zase přeskakuje, že buď začnete tam, kde se to přerušilo, může to být i co se týká vztahu, může to být i co se týká nějakého vašeho pracovního projektu, může to být i o tom, jak se staráte sami o sebe. Jo? Nebo jak se prosazujete ve vztahu. Vy něco máte, nechcete to ztratit. Vy si to uvědomujete ke konci týdne, čím dál tím víc. Něco, co je pro vás velmi cenný. Takové to sebevědomí, ke kterému se vracíte. V životě. Tady je nový začátek. Říkám práce, vztah. Jde to tam, jo? K novému začátku. Uvažujete prostě rozhodně o novém začátku. Začít něco dělat. Udělat nějakou změnu v tom vztahu. Ta vaše osoba v minulosti, ta něco zkoušela. Tady se zablokoval ten vztah, nevěděla si rady, byla nejistá. Tři hůlky. Jako zkoušela, co vlastně může. Jo, v tom zastavení. Jak se z toho zastavení dostat? Nebo jak se dostat směrem k vám z toho zastavení? Jo, ale tady je to páže. Jo. Ta vaše osoba si moc nevěděla rady. Tam je hodně nejistoty. 7 mečů, 6 mečů, 4 poháry. Ta vaše osoba nějakým způsobem se vzdaluje. Jako říká, já se vzdaluju od sebe, od tebe, i když teda se mi moc nechce. Ale nevidím jako možnost, jak to dál řešit. Jo. Zvláštním způsobem se vzdaluje, ne, že fyzicky se zdaluje, jako spíš se zdaluje tím, že nereaguje, nic nedělá. Žádná reakce směrem k vám, což u vás může vytvářet takovouhle zmatenost, jo, ten příští týden. Že nevíte, co vlastně ta osoba chystá vaše, jo. Máte ten pocit, že se vzdaluje. Ona taky má ten pocit, že se vzdaluje, ale říká, že se nechce vzdalovat, jo.
No, na konci ta vaše osoba, 5 pentaklů, 10 pentaklů, král pohárů. Ta osoba se vám snaží vnutit představu, že tady takový to je, že tohle je ta láska, kterou můžete mít v životě. Vám to říká ta osoba. Vám se to snaží sugerovat. Jak kdyby říkal, podívej se, to je to, co máme. Lepší to nebude. Láska vlastně nemůže být něco lepšího. Protože na vaší straně je láska. Jo? Tady jsou ty city. Ale ta vaše osoba je to páže, který neví moc, co má dělat. Proto skrývá ty svý pocity a v podstatě vám tvrdí, že dělá, co může, přitom nic nedělá. Jo? Nějakým způsobem, jako kdyby ta vaše osoba ve vás vyvolávala pocity, že jednak vina je na vaší straně, na vašem příjmu, a jednak, že odchází, protože vy chcete něco, co vlastně nemůže, co neexistuje, jo. To je další věc, co ve vás může vyvolávat takovou smíšenou reakci zmatenosti. A ty karty říkají, být si, abyste se zaměřili na sebe, věřili si, jo, tady něco je. Něco jste začali v minulosti. A k tomu byste se měli vrátit. To něco, co jste začali v minulosti, je sebehodnota. Obyčejně ta sebehodnota souvisí s naším dětstvím. Tak, jak my si vážíme sebe, tak dáváme si lásku, tak takovou lásku jsme dostávali od toho, kdo se o nás staral. Jo? Takže jestli tam byl ten nedostatek, potom to může být do určitý míry se projevovat ten příští týden, že vy si nedáváte dostatek lásky k tomu, abyste začali dělat to, co byste chtěli dělat, co byste mohli dělat a v čem byste byli úspěšní. A v čem jste výjimečný? Přineslo by vám to sebevědomím. Později by vám to mohlo přinést i finance. Ní ohodnocení. Tak. A podívám se na blížence. Takže blíženci, míchám pro vás. Takže blíženci, míchám pro vás. Vaše osoba na vztah. V
minulosti blížence, vy jste se dopracovali k nějakému novému začátku ve svém životě. Ale přišli jste na to, že ten nový začátek přináší určitý omezení, jo? Určitý nedostatek ve vašem životě. Tady jste něco začali a brzy jste objevili, že něco tam není úplně tak funkční. Že tam je nějaký nedostatek. Nezapadáte někam, nezapadali jste někam. Nebo měli jste ten pocit, že někam nezapadáte. Dejme tomu. Nechtěná energie vaše někde. Vy se teď na začátku toho příštího týdne, tady je 10 pentaklů, král poháru a rytíř mečů. Vy se tady posouváte z nějaký situace, která vypadá velmi spokojeně a stabilně. Vy z ní odcházíte, rychlý děláte rozhodnutí, jo. Rychle se posouváte pryč, i když tato situace vypadá naprosto perfektně. Tady je stabilita, tady jsou city, ale vy na to reagujete tím, že se posouváte rychle dál. Protože vám to samozřejmě nevyhovuje, jinak byste se neposouvali. Jo. Tady je nějaké omezení, které to nese sebou, tato vaše situace. Neposun vám přinese hodně zmatku, dva pentakle. To je jako kdybyste se vraceli k někomu, s kým máte nějaký hluboký zpříznění. Jako kdybyste kompletně chtěli, aby tohle, co se tady jeví navenek, jako stabilní, láskyplná situace, aby se ta minulost vrátila, protože tato láskyplná stabilní situace není tam hloubka, nejsou tam hluboký prostě city, necítíte to. Je tam sice stabilita, vypadá to dobře, ale potom stačí nějaká zpráva a vy se okamžitě dáváte do pohybu. Pryč z téhle situace a hledáte něco, abyste našli sebe, jaký jste byli ve své minulosti. Abyste vyšli z toho takového zmatku, že všechno vypadá, že by to mělo fungovat a přitom to nefunguje, protože to necítíte. Už jste velmi rozhodný, blíženci. Jo? Se napojit na sebe, jaký jste byli v minulosti. Tady může být i někdo z minulosti, kdo se k vám vrací. Energeticky rozhodně. Tady vám může přijít nějaká zpráva. Vaše osoba má tady dva rytíře v minulosti, pentaklů a pohárů. Vaše osoba v minulosti byla nějaká velmi prostě vynalézavá. Manifestovala to, co chce, manifestovala svoje pocity,
opravdu nějakým vynalézavým způsobem který ten příští týden jak ona se přestane takhle chovat, jo? Ona ukončuje, ta vaše osoba. Nějakým způsobem to, co jí nedělá šťastnou, teda. Může tady ukončovat ona i nějaký pozvání. Nějakou lehkou energii, kterou měla ve svém životě. Nějakou radost, nebo něco, co říkala, že je radost, ale přitom to vidím jako dost toxickou energii. Ta vaše osoba trvá na tom vašem vztahu. Jo? Ona je velmi tvrdohlavá. Říká, že tohle je že ten vztah chce mít, ale je to takový, jakoby tvrdohlavě říkám, ano, tohle je vztah. Tvrdohlavě si myslí, že tohle je vztah. Tvrdohlavě rozhoduje, že tohle je vztah a nic. Jako udělal jsem rozhodnutí, že jsme pár. A nic dál. A vy nechcete tohle, jo? Vy nechcete od někoho slyšet prostě, že se na něj můžete spolehnout. Tečka. A co s tím jako máte dělat, když nic nedělá? A co dělá, je, že říká, že se chová tak, jak chcete, aby se choval, ale jenom na základě nějakého skoro donucení. Jo. Tady vás ta vaše osoba může vám přinášet do hlavy ten zmatek, jo. Může vás někoho i překvapit, jak tvrdohlavě prostě trvá na něčem v tom vztahu. Nebo aby ten vztah šel určitou cestou. Nebo jak mluví o tom vztahu, nebo jak se chová v tom vztahu. Nebo co chce, aby se stalo s tím vztahem. Jo? Já vás tady vidím točit v tom vztahu v takové pozici, kdy jste překvapená. Jste na jako odmítavý pozici. Jo? Tady je hodně rozhodování ze strany té vaší osoby. Jo? Vytváření prostě nějakých nových možností v tom vztahu, ale velmi zvláštním způsobem, jako jo. Jestliže vám někdo pošle nějaký e-mail nebo vám dá vědět přes někoho, tak to tady taky vidím, jo. 42, to je šestka, to je harmonie, to je minulost. Abyste tohle zmatenost nějakým způsobem ke konci týdne tady vyrovnali, protože vám tady může přijít od té vaší osoby nějaká překvapivá zpráva, může se to týkat i něčeho jako úředního, dejme tomu, tak potřebujete si zachovat čistou hlavu, potřebujete se nějakým způsobem zastavit, podívat se na tu energii, která vás blokuje ve vašem životě.
podívat se, začít se starat o sebe. Aby vám bylo dobře, aby vy jste se cítili silný, aby vy jste měli prostě sílu vidět ty věci jasně a zřetelně. Vidět vlastně, co ta vaše osoba tady říká, že ukončuje ve svém životě, aby si vás za každou cenu k něčemu připoutala nebo udržela nebo měla nebo nějakým způsobem vás se snaží manipulovat do nějaký situace. Já tady nevidím, proč to ta vaše osoba tak přesně dělá, ale vidím jí to tady dělat, jo. Vy jsem na tom vztahu. Zvláštně, jo, protože pak nic. Řekne, že to je vztah a... Podíváme na raka. Takže míchám pro raky. Takže milí raci, co vás čeká příští týden? Takže co vás čeká příští týden? Teda raci, to jsou samý meče. A vaše osoba tady něco manifestuje. Ta si tady o něco říká. Tak jo, takže raci, v minulosti tady byla síla. Vy jste tady ukazovali svoji sílu, která jste se nějakým způsobem si říkali, že potřebujete nějakou změnu, že se potřebujete v životě prostě otevřít, že potřebujete na něco novýho. Do něčeho novýho prostě investovat svoji energii, svoji sílu, svoji lásku, kuráž, odvahu. Nějakým způsobem, že to prostě změníte ten svůj život, abyste se cítili jinak. Jenomže vy jste se snažili, ale tady vás nějakým způsobem něco zablokovalo, a což byla vaše logika, jo. Vy jste přestali v jeden moment cítit a začali jste to uvažovat a tím to skončilo. Jo. Neměl bych a na tom to skončilo, jo. Na začátku toho příštího týdne vy jako jdete do té energie, že všechno je v pohodě, že se někam posunete, že něco úředního vyřešíte, co vás nějakým způsobem trápí do budoucna. Já tady vidím nějaké odhodlání, ale jako kdybyste se zavřeli emocionálně, jo? Jako kdybyste prostě řekli, tak zůstanu v hlavě tenhle týden a za něčím si prostě půjdu, jo? A tím se posunu. Vyřeším tohle, támhle to, udělám rozhodnutí, že se prostě jako posunu od nějakých obav.
tohle říct, jo, protože já vás tady vidím ke konci týdne, že se opravdu posunujete od těch svých obav. Jako kdybyste tady měli nějaký vnitřní boj a říkali si, že se potřebujete odsunout od něčeho, co vám neustále prostě přináší do života bolest. Jako něco, co vás sabotážuje. Ale vy tady máte problém, protože to, co vás sabotážuje, je vevnitř vás. A vy to nějakým způsobem potřebujete se, když se na to podíváte jako zvenku, tak se vám to povede, protože vaše vlastní myšlenky vám vytvářejí ten pocit, že nemůžete vyhrát, že to je strašně velký úkol, nad kterým potřebujete zvítězit. Vy víte, že se od někoho nebo od nějaké situace potřebujete posunout, že to tam prostě potřebujete nechat. Ale vy se můžete posunout teprve tehdy, když změníte ten způsob náhledu na toho člověka, na ten svůj vztah, na tu svou práci. Pak teprve se vám se podaří posunout. A já si myslím, že jste na té správné cestě. Odejít od toho svého obávání se, který je ve vaší hlavě, než v té realitě. Jo. Přiřítí se nějaká zpráva prostě do vašeho života, někdo vám něco řekne o vašem vztahu, vy se okamžitě stáhnete, začnete se cítit, jakože celý svět padá, že jste všechno prohráli, že si to nezasloužíte. A to je, o čem mluvím. Tohle tady ten příští týden opouštíte. A máte šanci, aby se vám to povedlo, jo? Aby až vám příště někdo něco řekne, přišla nějaká zpráva, abyste si řekli, fajn, co s tím můžu dělat, tohle je ta realita. Udělala jsem všechno to, co jsem mohla a jde to tímhle směrem, tak už mi nic jiného nezbývá, než se prostě posunout sama dál. A nebo se posunout, dělat, žít si svůj život a dívat se, co se děje v tom mým vztahu, ale nechat ten pocit prohry za sebou. Jo? Ten pocit prohry, který je tam hodně dlouho usazený, ten potřebujete opustit a máte to šanci udělat. Jo? Takže tady máte osobu, která se radovala doslova z toho, že se chová jak velmi, velmi nechytře, jo. Tady v minulosti, jo. To byl někdo, kdo prostě se radoval z toho, že se chová jak blbec. A on to věděla. Jo? Tohle nemůžu, tamhle to nemůžu. Celý svět je proti mně. Někdo mě neuznává, někdo mě nemá rád, to říkala ta vaše osoba. Ta vaše osoba tady zkouší prostě tři hůlky, devět pohárů, král pentaklů, jo. Se usadit v tom materiálním světě, se usadit v něčem, co dělá a přináší to praktickou, té vaší osobě nějakou praktický výsledek. I vítězství, i spokojenost. Jo. Upřednostňuje tohle nad vámi, jasně. Vaše osoba to manifestuje prostě, že tady je něco hmotného, protože to pentakle, jo.
něco hmotného, co je pro ní drahý. Tam chce zůstat, to je prostě to štěstí, to je to naplnění a nic jiného nepotřebuje v životě. Já vás tady vidím v tom vztahu, vy jste šťastný, i když si procházíte peklem. Jako kdybyste si říkali, tohle je peklo, kterým si potřebuju projít, protože potom budu vědět vlastně, co vlastně udělat s tím svým životem, jo? Že tohle je vlastně, jako kdybyste to nějakým způsobem akceptovali, že jste na cestě k něčemu lepšímu. Já vím, že rád si nenávidíte změny, protože jsem rak. Ale dá se to naučit, jo? Ty změny nějakým způsobem akceptovat, dokonce je vítat, jo? Vy se nakonec budete přesto přeze všechno nějakým způsobem cítit dobře. Ten vztah je tady nerozhodnej, jo? Ten tady prostě stojí, ale vy tady máte těch 9 pohárů, jo? Protože se zbavujete, můžeme tomu říkat vnitřní kritik, můžeme tomu říkat ten pocit prohry, že to moje, ten můj milenec, manžel, ten moje xletý manželství prostě nefunguje tak, jak jsem si kdysi představila. Dobře, nebudu to brát jako prohru, ale jako možnost prostě se naučit posunout v životě a jít dál. No jistě, 46, 10. Desítka, když vydělíme 10, tak dostaneme 1. Máte tady nový začátek. Tyhle karty říkají regenerace, znovu začítí, jo, znovu naskočení, nový růst, nový zrození. Co tady máte ten příští týden, jo? Který bude spočívat v tom, že se zbavíte tý svý zakořeněnýho pocitu prohrávání. A vy už tohle tam v Hradci máte dost jako dlouho, tuhle energii, která ve vás nějakým způsobem pořád roste. Tady vy budete ukončovat ten vztah. Budete ten vztah ukončovat i jakoby sami k sobě, jo? Tam budou taky změny. Tak a míchám pro lvy. Takže milí lvi, co vás čeká příští týden? Tak lvi, co vás čeká příští týden? Vaše osoba. Lvi, kde jste? To není vůbec, kde je lev. Tady mám spíš lva. Vy jste se tady lvi něco ukončili. Takový divný nějakou etapu ve svým životě.
nervózního, defenzivního bránění něčemu, někomu, který vás svým způsobem jste měli pocit, že ztrácíte rozum, tak vám to nedávalo smysl. Ale ono to mělo smysl, jo? Ono to pro vás byla nějaká dost velká životní lekce. Vy jste se někam posunuli, vy jste si něco uvědomili o sobě. Dobře, a vy rostete ten příští týden, mám tu císařovnu, ale s pěti pohárama, jo. Dobře, tak vy rostete, ale je tady bolest. Přisátá k té minulosti. A vy se nemůžete prostě nějakým způsobem odlepit od té bolesti a někam se posunout, jo. Jako vy tak jako vypadáte, že všechno je v pohodě, že můžete mít jako život v podstatě, tady je dostatek, jo? Ale něco vás tady blokuje, abyste to opravdu mohli prožít to, co máte, jo? Jako kdyby jste se nemohli posunout, protože před vámi je nějaký balvan, jo. Já jsem seděla, kde jsem seděla? Jo, seděla jsem a viděla jsem na pláž a na moře. Já sedím, piju kafe a oni mi tam přede mnou přitáhli prostě na nějakým tranzitu, na nějakým obrovským autě, mi tam přitáhli plachetnici a zablokovali mě celý výhled na to moře. Takže já jsem tam čuměla na kola toho tranzitu a na tu plachetnici a neviděla jsem na to moře. Já mám takový pocit, že tyhle karty mi říkají, že vy se nemůžete prostě posunout, protože vás něco blokuje. Na to moře. K té svobodě. Všechno na to máte. Ale ta minulost vám přitom ta císařovna by měla vědět, jak ten blok z té minulosti prostě odstranit, jo? Stačilo si prostě přesednout, že jo? Do nějakého jiného úhlu, kousek. Což vy tady na konci toho týdne děláte. Tohle logické rozhodnutí, jo? Tady nějaký pohyb. Logické vyústění, no jo, ale to zase potom už to není ono, jo? Jako nebaví vás to, netrápí vás to, jo? Protože nechtěli jste tam. Necítili jste tam to, jo? Sice vidíte teda, můžete vidět to moře, ale není to ono, jo? Vy jste chtěli tohle moře vidět. A trápí vás to, jo? Protože jste v hlavě, jo? Nejste ve své energii, není to volný, není to vášnivý. Dává to smysl. Lidem okolo to dává smysl. Ale vy tam nejste spokojený. Vaše osoba tady v minulosti se rozhodla. Tady je hodně praktikality. Jo, 10 pentaklů. Funkčnosti. Rodinných tradic. Loyalty. Dokonce vám tvrdila, že je to férový vůči vám. Teďka ta vaše osoba tady teda
si připadá nějakým způsobem zavázaná, zablokovaná v nějakým vztahu, který není funkční. Je sama, jo. Ke konci týdne je sama. Snaží se nějakým způsobem něco s tím dělat. Jako kdyby vám nějak energeticky vás žádala, abyste jí pomohli. Jo, tam je nějaké napojení energetické, protože tady má ďábla. Jo. Já si myslím, že ta vaše osoba jakoby to neříkala úplně, ale nějak s vámi vás chtěla dostat do svý, k svýmu ďáblovi, řekněme, jo, obrazně. No a proto vy si přesedáte, jo. Proto vyměníte tu pozici. I když se obavama, tak jako říkáte, hele, jako co já s tím mám dělat, jo. Jako kdybyste vy si říkali, že nejdřív prostě musíte se vzdálit od té své osoby, emocionálně se odpoutat. Proto chladnete, jo. Ale jestli budete chladnout víc a víc, tak přestanete být sami sebou. To není vaše energie, jo. A vy si nějakým způsobem plánujete to, že se od té své osoby emocionálně odpoutáte a pak jí pomůžete tady vyřešit toho jejího ďábla, nebo co to tady vlastně ona řeší, jo. No jo, ale pak se dostanete do mimo, jo. Vy si tady hrajete na nějakou královnu mečů, jo. To nejste vy. Tak jo, ale ztrácíte vášeň, jo. Takovej ten žest z toho života. Něco ve vás chce nastolit nějakou spravedlivost, jo. No, ale možná byste mohli uvažovat o tom, že půjdete, já nevím, na dobrovolnou misi do Afriky. Tam by vám takováhle zima nebyla. Tohle nemá řešení, si myslím. Jin. Poslouchejte svoji ženskou energii, ať jste mužem či ženou, lvi. Buďte na sebe jemnější, jo? Jste tu zmrzlí. Podívejte se na sebe do zrcadla, podívejte se hluboce do svých těch očí a opravdu se zeptejte, co chcete. Jo. I kdybyste tady by zvítězili nad tímhle ďáblem, přinese vám to štěstí? Je to vaše role? Co bude potom? Co bude za měsíc? Za dva? Za pět? Za rok? Tak a míchám pro panu. Pane, co vás čeká? Tak co čeká vás, pane?
Vaše osoba. Na váš vztah. V minulosti, pane, vy jste se rozhodli, že si vybudujete něco ve svém životě pro sebe. Otevřeli jste se novým možnostem. To je krásná energie, 9 pentaklů. Jo? Ona si tady stojí v té zahradě a buduje si ji. Buduje si vnitřní zahradu a vnější zeď. Čeká, co se stane, kdo přijde, co přijde do jejího života. Tady je úspěch, co se týká nějakých dlouhodobých plánů, tady je nějaký úspěch, co se týká toho, co děláte, jak trávíte ten den. Ale tady se mi furt vrací něco, pane, z minulosti. Tady pořád něco chybí. Tady vám pořád něco chybí. Jako kdyby s tím vaším vnějším úspěchem rostla nějaký zklamání z minulosti, jo. Vy se rozhodujete, že budete pokračovat dál, jo. Že nebudete dbát na to, co cítíte. Jste velmi determinovaný se posunout v životě dál. Podle určitý prostě určitou cestou, jo? Která vám dává smysl, která je prostě logická. Která vám přinese posun od tohohle zklamání. To jo, ale tím způsobem, jak to zklamání zůstává ve vašem životě, protože to máte propojený s tím, co budujete. Jako změňte to, co vlastně budujete. Změníte to zklamání pro sebe. Jo? Vy tady něco stavíte. Třeba pracujete na něčem, co může mít spojený s tou vaší osobou. S tím vaším vztahem. Co vám pořád přináší to zklamání, protože pořád používáte, že jste nějakým velmi stejným způsobem, aby se tady o to snažíte, o tu změnu, což děláte dobře. Chtělo by to nějakou vášeň do toho vašeho života, kterou hledáte, ale pusťte tu hlavu. Přestaňte to mít tak jako naplánovaný, jo. Pak když to nepřijde, tak vám to ve vás vyvolává úzkost. Pusťte to, ať je to víc takový přirozenější, organičtější, volnější ten váš život.
Protože ta vaše osoba tady v minulosti tady je láska, tady je hodně lásky na straně té vaší osoby. Jo, ona se otevřela lásce v minulosti, tady je vášeň, tady je láska, tady je doslova, jako kdyby se probudila k životu. Pořád tady vidím tu lásku na její straně, ale spojenou s bolestí, tři meče. Eso poháru, to je láska. Ale jako ta osoba říká, moje láska má určitý jako omezení, jo. Tři meče, ty vole, jak čert, jo. Ale nic ta vaše osoba nedělá, ona nejde k vám. Ona jako kdyby říkala tohle, tohle cítím. Ona nepůjde k vám, ona stojí si za tím svým, bojuje si za to svý, drží se té minulosti. No čeká, co vy uděláte v podstatě, jo. Protože tady mám krále mečů, což je velmi rozhodná energie, která přináší tu bolest, tři meče. Ale i lásku, jako kdyby tahle osoba řekla, ano, já miluju tuhle osobu, ale tady jsou takový a takový důvody, tak proto nic nebudu dělat. A vy tady říkáte, ano, akceptuju to, a posouvám se v životě dál. Vy jste každej sami v tom životě. Tady je vztah, kde jste každej prostě ve svý jeskyni. Ta vaše osoba čeká, vy se bráníte v podstatě. Podívejte se na to jako na životní lekci. Máte na to šanci, jako začít něco dělat jinak. Podívejte se tady, vy jdete tou cestou, jo? Podívejte se tady na to z vejšky. Tuhle cestu jste ušla, teď jste tady. Podívejte se dolů a řekněte si, nechci prostě už takhle dál, potřebuju tady udělat tu změnu v tom, co buduju pro sebe. Aby odešla ta bolest, která tady je. Takže, moji milí, to je to, co pro vás mám tenhle týden. Přeju vám, ať se vám daří. Děkuji za pozornost. Těším se na vaše komentáře a na vaše lajky. Děkuji všem moc za všechnu vaši podporu. Soukromý výklad si můžete objednat přes web jahodovitarot.cz, tam máte objednávku. Mrkněte dole pod video do popisku, tam taky uvidíte, jaký výklady dělám. Video výklady nebo výklad přes Messenger, Skype nebo WhatsApp. Nebo mi pošlete e-mail. Tak jo, děkuju a ať se vám daří, opatrujte se, na shledanou, uvidíme se brzy.